V rámci diskuze o společné zemědělské politice se často hovoří o zastropování neboli omezení nebo dokonce úplném zrušení vyplácení dotací středním a velkým zemědělcům. Odůvodněním je, že jsou ekonomicky silnější a dokážou si na svou činnost vydělat vlastními silami. Zapomíná se ale na to, že dotace neslouží jen jako podpora příjmů, ale jde o důležitý ekologicko-sociální stimul, kterým se podporuje péče o krajinu a sociální význam zemědělců pro své okolí. Zemědělské družstvo Sloupnice se věnuje smíšené výrobě rostlinné i živočišné, vlastní také řeznictví a uzenářství. 30 let zde pracuje Jaroslav Paňous, z toho 9 let podnik vede. Pane předsedo, my se nacházíme v příjemném místě, kde přesně? Toto je nová stáj nové mléčné farmy v Dolní Sloupnici. Ty krávy, které tady vidíte, si momentálně užívají 4,5 hodiny, protože dopoledne jsme tuto stáj kolaudovali. Náš podnik provozuje klasickou zemědělskou výrobu. Robotizace a digitalizace pro vás není cizí slovo. Jak se vám daří zavádět nové technologie do výroby? My jsme pořídili 4 dojící roboty už v roce 2008 na jiné mléčné farmě v Řetové a předloni jsme vlastně dokoupili 5. dojící robot, takže my s tím máme už poměrně dlouhodobé zkušenosti. Jste nositelem značky Regionální potravina AMS Pardubického kraje, takže v tuto chvíli vlastně nabízíte i služby, nejenom vlastně ty potravinářské, ale potom vlastně vy jste hovořil o tom, že máte i mechanizační středisko, takže těch služeb pro lidi v regionu je daleko více. Ano, to je pravda, protože středisko mechanizace musí jednak obsloužit vlastně všechny naše provozy v zemědělské výrobě, ale kromě toho poskytuje i služby pro ostatní, ať už podniky zemědělské nebo například autodopravce. My jsme se zapojili do programu Zemědělského svazu s názvem Zemědělství žije a v rámci toho organizujeme agroenvironmentální kroužky ve spolupráci se základními školami v našem regionu a například v loňském roce je navštěvovalo 19 dětí. Jste součástí společnosti, krajiny. Jaké jsou vztahy ve vašem okolí? Jak spolupracujete například s obcemi a s okolím jako takovým? Naší zásadou je, že musíme být prospěšní ať už našim spoluobčanům nebo obcím. Takže my s obecními úřady, s jejich představiteli spolupracujeme velmi úzce. Včetně toho, že je zveme na naše výroční schůze a jakékoliv naše akce. A v rámci toho se snažíme i například přijímat opatření při ochraně krajiny, ať už před povodněmi nebo dalšími nějakými nahodilostmi. Nicméně taky podporujete spolkovou činnost a různé aktivity. Můžete přiblížit, jaké? Podporujeme společenský život v rámci vlastně toho našeho katastru, kdy podporujeme všechny zájmové spolky od fotbalistů až po myslivce. A stejně tak například spolupracujeme s obecními úřady na opravách polních cest nebo místních komunikací. Jaký je váš postoj a názor na společnou zemědělskou politiku? Musíme říct, že nás to znervozňuje, protože třeba i tento podnikatelský záměr, jako je výstavba této farmy s rozpočtem 119 milionů nás samozřejmě zatíží a v případě, že bychom byli nějakým způsobem omezeni, tak se s tím budeme těžko vypořádávat. Pokud bude zastropování schváleno, a teď myslím v té povinné podobě, třeba i bez odpočtu těch nákladů na mzdy, tak nás to postihne výrazně, protože samozřejmě, že nás postihne i úbytek podpor, které ačkoliv dělají zhruba 10% z našich příjmů, tak rozhodují o tom, zda budeme ve ztrátě nebo ne. Neuráží vás, když někteří označují zemědělské podniky za agrobarony? Samozřejmě, že ano, protože zemědělští podnikatelé nejsou jen soukromí farmáři a na druhé straně Agrofert, ale náš podnik například má 370 členů, to znamená, že má 370 majitelů. Na jednoho člena vychází 8 hektarů, 2 až 3 krávy a 6 prasat. A myslím si, že nemůže být žádná řeč o nějakých agrobaronech.
Podniky jako Zemědělské družstvo Sloupnice se starají o krajinu, podporují život v obcích a investují do stájí, jako je tato. A to vše dělají i přesto, že neznají budoucnost společné zemědělské politiky. V případě České republiky by se při případném omezení výplaty dotací ocitla mimo motivační vliv těchto plateb naprostá většina zemědělské půdy. Chce naše společnost trestat ty, kteří jsou úspěšní, kteří se zodpovědně starají o své okolí?